Ahoj, jsem hlásí doktor Zec s dalším dílem ze hry Kingdom to Crowns a z nového DLC Northlands. A my tady upgradeujeme, postavíme zeď. Musíme se rozšířit dál a dál a dál. A máme furt hermita tady. No já nebudu kácet teďka, nemůžeme si dovolit kácet. Musíme stavět, já jsem začal stavět pozdě docela, to je nemilé, no co se dá dělat. Tak snad dostavíme aspoň tu první a tu další zvládneme nějak. Já nevím, jestli máme berserkra. Já jednu stranu chápu ten princip, že nevíte, jo, jako stav jednotek. Že to je takový o tom, jako pamatuj si to. Jo, máme tady berserka, dobrý. Ale na druhou stranu si říkám prostě, že pak už to je spíš otrava, než že to je nějaká jako funkce v té hře, no trochu. Přijde by to tak, no nevím, no. Zrovna teď, jako dřív asi ne, protože co dřív, no tak dřív jste měli lučišníka, rytíře s lučišníkama a kopíníka vlastně ještě pak přidali, že jo, dobrý, tak to tak nějak jako víte, jo, to je dobrý, ale teď máte berserkra, máte lučišníka, lučišníka se štítem, stavaře se štítem, lučišníka, který je u toho, řekněme, huskárla samotného máte, jo, je. Už je toho najednou tolik. A říkám si, jestli by opravdu stálo za to mít nějakým způsobem vedený přehled o stavu jednotek. Tak, no já počkám, tady uvidíme, jestli na nás zautočí. Tahle zeď je slabší, takže bychom museli postavit, dát shield wall, aby to trošku vykompenzovala ta naše hradba ze štítů, tu naši břízovou hradbu. A to vypadá, že ticho, že klid. OK, tak musím, počkej, ne, zpátky, a vidíte to, no a už jsem prošvih svoje nitro. To je jaký kočičí nitro tohle. Tohle je taký kočičí nitro, ta rychlost, co máme, no, upgradeujeme to a půjdeme rychle doprava. Ty máš peníze určitě, já si je vezmu. Abychom se tam podívali, případně něco upgradeovali, případně nevím co. Jedeme, rychle. Ty máš taky určitě peníze? Já neberu všechno, to je jedno. Berserker, tyjo, to by se taky mohlo posouvat. Dobrá, follow. Já na tebe dlabu duchu, jsi mrtvej, nezajímáš mě. Tak. Oh, tohle musím upgradeovat. Farma mi chybí. Tak, jasně. Tady co vy? Tady vy dobrý asi, ne? Tady ten portál. Tady mi to pokácejte. A asi zatím dobrý. Na portál, já nevím, já na portál možná teďka dlabu ještě. A nebo postavíme. Oni ho postaví teďka jako prioritně, že jo? Budou stavit, když jim to zadám. Dobře, nebudou. OK, tak jo, tak nic. Oni prioritně pokácej strom. Ach jo. Ty jo, to je můj nejúspěšnější lovec. Hele, co kdybyste to šli postavit? Jo, běží úplně jiný dva joudové. OK. Oni běží úplně jiný dva joudové, tak jo. Rychle to postavte a já pak se teleportuju doleva a postavím další portál. Budu to mít propojený, abych mohl cestovat. Ideální by bylo teda tohle to mít uvnitř hradeb, že jo, abychom mohli bez problému cestovat sem tam. On otázka, jestli to vůbec dojede. A možná by to mohlo dojet. Kde je tady takový volno? Tady je volno. Máme to sem. Se možná mohlo ještě trošku doleva, ale nebudeme to hrotit. Tak. Dobrá, postaveno, výborně. To je, počkej, to je útok, že jo? Jo, já myslím, že tady je ta věž. Věž je tady, to pak, to určitě asi, to asi nejspíš možná s největší pravděpodobností vypadá to tak, je to možné, přemýšlím o tom, postavíme.
abych vyvrátil veškerou nejistotu. Abych vyvrátil veškerou nejistotu být činů a akcí, tak jsem to ještě zcela upřesnil. No nic. Budeme čekat, protože určitě na nás běžej. Určitě na nás běžej. Musíme rychle se rozšířit teda doleva. Jste psali v komentářích, že jste zvědaví, co budu říkat na třetí ostrov, tak předpokládám asi evidentně, že třetí ostrov je nějaký jako sranda. Že to je nějaká... Wow. No vidíte to. Že to je nějaký dobrý... masakr, tak uvidíme. Ježišmarja, ten berserk tady, pojď sem. Za prvý. Za druhý. Za třetí. Tak, no a teďka se můžeme teleportovat asi doprava, že jo? Za další, protože už jsem zapomněl za kolikátý. Nechcete se napapat, nebo proto? Tak, jedeme. Teleport. A zeti v háji, ne určitě. Ano, zeti v háji, jedna zeti v háji. Oh wow, to nás poslalo docela daleko. Tak jo. Dobrá. Dobře, počkej, což je ten? Jo, to je jiný hermit, ok. Co chceš ty duchů? Co ode mě chceš duchů? Ano. Jestli to bude, že si mám uložit peníze normálně, já ho kopnu. Ten je určitě mrtvej. To bude určitě ulož si peníze, ne? Co? Co po mně chceš duchu? Ach jo. Dobrá, dalšího stavaře asi vezmeme. Protože... ten bankéř zůstává venku, to je nějaký pofidérní, já nevím. Štíty musíme nakoupit. Štíty musíme nakoupit. Tak dělejte. Rychle, čičiny. Šup. Mňau. Mňau, mňau. Doufám, že se nepůjdou z druhé strany teda. Tak, do zásoby máme. OK, příští den rozšiřujeme. Raz, dva, tři, čtyři. Co to půjde prostě? Asi zeď nepostavíme. Uděláme masivní kácení. Přijde ten portál. Ten je ještě daleko. Možná není úplně jako super daleko, ale je relativně daleko. Už jdou? Už jdou. A jdeme. Dobrá. A tady pak postavíme Ježíšmarja Hermité, pojď. Já doufám, že to dojde jako. Já ho radši vezmu. On vždycky vyskakuje v tak debilní dobu. A tady už nevyskočí, že jo? On vyskočí v noci, když s ním jedeme za hradby, ale pak než dojde, to je štreka. Tak. Slez z toho a táhni k bankéřovi, zavři se do baráku a buď tam. My tady při nejhorším pomůžeme zase shield wall. Berserk to tam bude řešit. Tak, běžteš. Shield wall! Jdou to půl, zmasakrujte. Zase ho zabili, toho berserkra. A on se taky brání, ten žebrák? On se taky asi brání, že jo? Mi to přišlo teďka. Že se bránil. Zajímavé. Jo, 4 můžu pokácet, super. No, v rychlosti pojedeme na druhou stranu teda, než oni to pokácejí asi, co?
Já tady postavím možná, no nepostavím asi zeď. Budu stavit zeď? Nebudu stavit. Oni to pokácí docela rychle, ono jich máme hodně těch stavařů. To já snad ani nestihnu. To já snad ani nestihnu to jít na druhou stranu. A možná to tam teďka je trošku nebezpečný, na té druhé straně. Ach jo. Tak další šup, odemykej. Stromečky. Tak. Je hrozný tohle se odemykání. To je takový pomalý strašně. Ježiš, tady jsou dva vedle sebe. No nic, musíme hlavně počítat, až se rozšíří zase tráva, že jo? To je jasný. Cestou teda, cestou necestou, co chceš, co po mně sakra chceš ty? Nech mě bejt. Ježišmarja, nažerte se čičiny. Tak. Hele, tady to nezbourali. No, zajímavé. Velmi zajímavé. Tady dva štíty do foroty, jasný. Ale berserka tady asi zabili, že jo. Vypadá. Tady můžeme ještě jednou farmáře teda, upřímně. Berserker je kde? Já nevím, co chce ten duch. Možná uložit ty drahokamy nebo loď, abych jel, nebo já nevím. Dobrá. Nevím, neřeším. Tak. My dalšího. Tady potřebujeme berserkra. A musíme jít na druhou stranu. Tohle tady zatím necháme, nebudeme verbovat. Máme jich docela dost, si myslím. A frčíme. Frčíme. Yes, frčíme. Pojďme. Hele, vy tady čekaj, dobrý. Super, nehli jste se. Vy jste borci, pojďte. Kácet, honem, šup, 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 šup. Tak, kde je tady další zeď? Tady je jedna zeď a tady je druhá zeď, super. Takže příště postavíme tuhle a pak tam tu u mostu. No a pak se budeme rozšiřovat dál tady, no. Se nedá nic dělat. Tak pojďte asi zpátky, ne? Můžeme postavit tu zeď tady? To je možná zbytečný. Štít tady jeden máme, ale pro jistotu tam nasadíme další. Tak jo. Trvá mi to, asi mi to trvá moc dlouho zbytečně, tohle co to mi přijde. Zbytečně dlouho se tady pachtím s těmale nesmyslama. Mi to mělo být přímo čařejší tohle co to. Čekáme na útok. Když ty, dřív před tímhle DLCčkem to bylo takový, jako že jste se nemuseli věnovat úplně té obraně. Ne, třeba na jedné straně. Teď mi přijde, že je to důležitější, nebo že se víc musíte věnovat té obraně, protože to prostě to může být špatný, jo. Dobrá, to se povedlo, takže jdeme. Super, jdeme stavět. Jsem teda mohl postavit asi prvé tohle sto. Asi jo. Pojďte postavit prvé tohle sto. A já tady mám víc těch stavařů, takže... Ostatní můžou... Téhle tady jdou dva. Já šestých tady mám, víte to. Tak to postavíme naraz všechno. A ještě možná můžeme využít ty další dva, aby šli kácet tohle. Tak. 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 Teď v tom budeme masivní výstavba, hele. Tady normálně rozšiřujeme své pole působnosti, své hranice. Království. Tak, šup, další. Tenhle tábor bych si nechal asi možná, přemýšlím o tom, uvidíme. Já nevím, kde je přesně ten portál nepřátelský. Jestli bude tady někde kousíček, myslím, že by měl být, ne?
Jo, jo, ten už je tady. OK, tak to nemusíme bourat ten portál. To si vystačíme s tím, jak to je, to dojdeme. To je v pohodě, si myslím. Co? Já myslím, že jo. No, to je taky zbytečný to tady už stavit ještě dál. Takže pojď sem, postavte tohle vy dva. Zatím teda nemám jako takový nějaký extrémní problémy s penězma, ale to se může ukázat zase třeba v jiný, na jiném ostrově úplně jako jinak, protože mi přijde, že i předtím to bylo, že jeden ostrov byl super a s penězma jste nevěděli po chvilce co dělat a druhý ostrov byl, že jste museli otáčet každou minci snad třikrát, jo, abyste vůbec, než jste se rozhodli, co vlastně. To je první nebo druhý březový? To je druhý březový už, jo. Tyjo, já jsem to stihl krásně. On je teda zataženo, tak já, jo, tamhle trošku popolední už je. No a uděláme tohle asi. Já bych chtěl stavit víc lučišníků, já tady nemám lučišníky lovecký, mám jednoho tady. Vy máte, hoši, zdraví? Jo, vy máte zdraví, ok. Já myslím, jestli vám nevzali něco nebo tak. Tak jo, postavíme věž tady. Ještě jednu. To stihnete asi, ne? Jo, teď tři tady mám lučišníky. Aha, oni byli dál v lese. To je taky zajímavý, že chodí teďka dál do lesa. I když nevím, co jim je to platný, jestli je mi to platný něco, nebo ne. Protože v tom lese stejně jako ta zvěř není. Leda tady ty losoby, že jo. Ti tady, už jdou. Ti tady jako jsou, ale myslím ta menší. Bude tam někdo? Odváží se? Odváží se někdo na naší věž před Sudutou? Zapalte ohně. Gondor potřebuje vaši pomoc. Ježiš, to je tma úplně jak v pytli normálně. Já to jsem nechtěl, ale dobře, no. To se nevadí, to nevadí. Já jsem jim chtěl vyházet prachy, protože oni přišli o životy. Dobrá, tak tady jsme to ubránili, to je paráda. Tady bych mohl udělat další věž, ale já zatím nemám moc těch obránců, těch lučišníků. To bylo blbé? To nebylo blbé. Bylo docela v pohodě. Já nemám peníze, hele. My jsme bez peněz. OK. Tak asi dobrý už. Já potřebuji lučišníky. Berserker. Ježíš, my tady máme nezaměstnaných. OK, takže naverbujeme. Ježišmarja. 1, 2, 3 a 4. Jasně. A 1 a 2. Jasně. A mohli bychom jet doleva zautočit? Jsme připraveni? Asi jo, ne? Máme spousta teda ještě volných žebráků, ale můžeme to prudnout. Je teda brzo docela, nebo už je relativně pozdě, já útočím hodně brzo, ale bra, nevadí. Vyjedeme. Útok! Útok! Tilvalhal! Do Valhaly! Pojďte s náma, žebráci. Půjdeme do Valhaly. Tak. Už bude aktivní, ne, ten portál? Ještě není, OK. Dobrá. Není to nejblíž. Hele, co to tady je?
Jo, to byl ten kůň, aha, za dva zlaťáky. Já si říkal, co to tam je uprostřed lesa, z ničeho nic, můžu zaplatit dva zlaťáky, jako proč? Já budu ten starý mount. Nevím, tam nechám peníze, aby si je když tak brali, když budou potřeba. Veselé upgrade lučišníků to trvá dlouho, tyjo. Nebo díl, no. Já se musím teda podívat, kde, hele, možná zabijeme losoba. Omylem. No, zranili jsme ho. Ta salva je solidní teda, co tady vypouštíme. Tak, a já si teďka říkám, že bych měl být spíš na pravý straně, protože tam můžu jako bejt. Když tam bude útok, tak aspoň něco udělám, že jo, třeba. Ježiš, to trvá fakt dlouho, ale. To už je vlna možná. Jo, že na té pravý straně já něco zmůžu, něco udělám, když teda, ono už je asi útok, ale už je noc. Tak já už tam neteleportuju. Já bych se pak ještě teda teleportoval rychle zpátky. Do foroty dáme. Je tady farma někde? Můžu vzít prachy. Protože sem se můžu teleportovat na tuhle stranu relativně v klidu díky tomu, že ten portál je tady. Ale na druhou stranu napravo se nemůžu teleportovat v klidu, že jo? Protože to máme zatím mimo území. No a teď já nevím, jestli se tam teda teleportovat nebo ne. Já můžu jako rychle, v rychlosti teda zaplatit další dva zlaťáky, jo? Můžu dělat boom. Koukneme, zatím asi dobrý. Tady dobrý, tady teda trošku zbourali zeď, ale jinak v pohodě. Tebe asi vylepším. Fuck. Ne, nechoďte tam! Oh, shield wall! Pomožte jim! Zautočte na je! Ty vole, dobře mi. Tomu nemůžu dát peníze. On tak divně bliká. Co to znamená, že tak bliká? Možná má aktivovanou nějakou schopnost, jako. Nebo něco. No počkej, a teďka, teď si říkám, jestli oni jsou jako permanentní, když oni vypijou něco. Tak jak ty, jako hopsinková šťáva, ne? Nebo jak elixír, co měl Asterix a Obelix. Že to vždycky vypijou a na chvilku jim to účinkuje a pak už jako prd. Tak tady asi dobrý? Tak tady bude velký špatný, nebo jak jsme na tom? Tady je dobrý, tady se nic nedělo. Padá to v pohodě, tak možná to teprve přijde, anebo už to už bylo ono, to je blbost taková vlna, ne? Já myslím, že to teprve přijde. Stále tma. Stále tma, stále tma. Teď už asi dobrý. Se teleportujeme. Paráda. Tak. Tady asi dobrý, hele. Pojďte pokácet tyhle stromy. A naverbujeme tyhle dva chudáky tady. Výbordelně. No a jdeme dál doleva. No vidíš, já mám tábor tady, tak tenhle já můžu pokácet teda. Nebo... tenhle já můžu zrušit. Proč se vůbec říká rozbít tábor? Co teďka udělám s tím táborem, když ho chci zničit? Já ho chci rozbít. Dobrá. Musíme počkat a teďka jsme už teda přímo u mola. Paráda. Dobrá.
No to je krásné, já mám teda, děkuji milí lučišníci a bojovníci, že jste přispěli tady k tomu boji našemu. Můžete mi to někdo teda jako od to? Ano, výborně, zbouralo se to, to je super. Peníze, kácíme, dělejte. Paráda, musíme to všechno vykácet. A co je za den? Den, jako denní doba, nevíme, to má... Tohle bude zima možná už brzo, počkej, co je za den? Nebude zima ještě, to je 27. 27 je v pohodě, je to 27? Ne, 27 jsem tady. 37. 36. Wait, what? 37, 36. OK, nevadí. Menší nedorozumění mezi římskými a arabskými číslicemi. Jistě si to vyříkají v další číslicové křížové výpravě. Tak jo. Stavět asi nic nebudeme. Můžeme kácet dál? Udělat pořádné vykácení. No, je relativně daleko. Relativně daleko, nemůžeme. Why not? Já to bude chvilku trvat, než se to jako... A nebo prostě nemůžu. Jako takhle, my jsme relativně blízko už. Já... No, blízko, no. Je to ještě daleko, tady udělám zeď ještě, ale... Dobrá, jdeme, no. Jdeme za hradby. No já vím, že máte teďka spoustu peněz, hoši. Já vám to přeju. Máte zas tak peněz, jako. Nechcete vy trochu peněz? Trošku si vzali, ne moc. Dobrá, jde vlna. My dáme shield wall. Je lepší prvé asi nějakou salvičku trochu a pak dát shield wall. Nevím, oni totiž využívají, oni vám vlastně vezmou ty lučišníky, že? Který by jinak stříleli, tak vlastně pak už nestřílej. V momentě, kdy je použijete do té shield wall. Já vím, teleport, ale prvé mi dej, jednak naverbuj hochy. Zevlující žebráky, jednak mi dej tady berserkra. Já už tam mám dva ty lektvary. Jak to, že se nikdo neverbuje na něho? Ta hudba by šla možná i hlasitěji. Jo, ona už je na max, no. Tak jo. Hele, teď se na... Au, mám dva, wow. Jo, takže bezšítovej stavař asi. Dobrá. No, ježišmarja, to je hodin. To je času. Konec už. Konec videa. Tady je peněz. Ojojoj, tady je peněz. Ježišmarja, konec videa. Já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Kingdom 2 Crowns DLC Northlands. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.